Téma, jsme se domluvali, že by mohlo být donation a monetizace open sourceu. Chemix mává. A Už se to bylo to vypnul. mrknutí právě. No a ta otázka samozřejmě Ne, tam je. jde o to, že já když to zapnu, tak mě všechno ostatní jde jako přestane fungovat. Jo. Dobře, a Jako ta... v domě se sníží osvětlení a Zaplní se vzduch těmi pakety. Dobře, tak to Ale tady téma. nám veverky jako nosí pakety z města, jako. Téma donation a monetizace. Co, jak to vlastně máte vy? Jakože, asi všichni jsme s open sourcem začali tak, že jsme to prostě hodili na GitHub a teďka oni to začali používat lidi. Co s tím? A teďka některý, jako třeba Davidovi nebo Ondrovi, tak teďka prostě to najednou používá strašně moc lidí, že jo? Tak jak vlastně, jaká byla jako cesta k tomu, že jste si jako došli k tomu, že to je potřeba nějak monetizovat? Davide. Ale já bych řekl, že dneska je situace o hodně jiná, než byla třeba před 5 nebo 10 lety. Že dneska je to jako trochu téma. A ještě před nějakou dobou bylo fakt jako hodně lidí, co to považovalo za nějaký podraz proti myšlence open source a tak. Což věřím tomu, že stále takový lidi existují, ale teď už jako je to spíš taková raritka. A že si myslím, že to je i vidět, že třeba na tom GitHubu se už objevil nějaký ten sponsorship a tyhle ty věci. Takže už jako ve chvíli, kdy přijdeš a řekneš, že fakt ten open source se nedá dělat, že open source je vlastně jako chybná myšlenka, co tvrdím já, chybný model, tak že už to na tebe nehledí, jako že jsi prostě magor, ale že už ten svět je prostě trošku někde jinde. Ale myslím si, že to je že to nemá, že to je všechno takový pečování něčeho, co je v základu prostě špatně postavené a že to stejně jako nepovede k nějakému výsledku. A v čem vidíš ten hlavní problém? Ten hlavní problém je úplně jednoduchý, protože ty nemůžeš postavit rozumný business model tím. Prostě ten open source si to znemožní. Jo? Že třeba ty, kdyby si myslel business model, který bude fungovat tak, že ten software bude pro 99% uživatelů zdarma, tak jak je teďka. A jenom prostě ti, kteří na tom fakt vydělávají obrovské peníze, tak ti pošlou malou část toho, je to nebude vlastně téměř nic stát a to by to zaplatí kompletně celý vývoj, tak to prostě u toho open sourceu nejde udělat. On má v sobě mechanismy, které zabraňují tady tomuto způsobu. A tím pádem si myslím, že je potřeba opustit open source nebo posunout ho někam, posunout něco jiného, kde prostě tyhle ty mechanismy půjdou udělat a tím je to vyřešené. A jaké mechanismy to jsou, ty, které tomu brání? No, ten princip licencí ti nedovoluje dát někomu jiný podmínky než někomu jinému. Takže ve finále tobě budou platit nebo posílat ti donation lidi, který přesvědčíš nějak říkáme sentimentálně, nebo prostě budou mít z toho jako dobrý pocit a tak dále. Nebo budou mít dobrý pocit z toho, že budou mít někde své jméno, nebo tímto způsobem to funguje, ale v okamžiku těch firm, o kterých jsi vlastně nejvíc chtěl, tak tam žádný sentiment není, tam je to spíš většinou jako naopak, že pro ně tam je to jako nemožné prosadit, aby ti přispěli nějakýma penězma. A oni to vlastně potom zneužívají. Je to, myslím si, že jako velké firmy zneužívají open source, že vlastně tím získávají software, za který nemusí platit a odmítají za něho cokoliv platit. Tak ono to vlastně není zneužití, že? Protože v těch licenčních podmínkách to je napsáno, že to nějak dělat můžou. No, zneužití je to v tom smyslu, že no, je diskutabilní, jestli to nazývat zneužití nebo využití. Autoři open source jsou zneužívaní lidé, protože věří špatné myšlence. Ale oni jsou většinou zneužívaní, protože ty jsi do toho narodil, všude se řeší open source a vlastně ty nemáš moc jiných možností. Takže jako ty jsi dost zahnán do kouta a přijít dneska s nástrojem nebo třeba frameworkem nebo tak, který by nebyl open source, tak
je nemožné. Jo, to prostě potřebu si rovnou udříct než vědět. Takže ta situace, hele, mě to připomíná situaci s novinama, když tady byly média, přišel internet a na internetu bylo všechno zdarma. A ty média se postupně jako dostaly do situace, kdy zjistili, že to je strašný průser. A že není jako z toho cesty ven, že tou reklamou všechno nezaplatí. Navíc i my jsme zjistili, že vlastně ty média potom dělají takový ty klik články, kde prostě napíšou kravinu, jenom aby to lidi rozklikli. A že vlastně celkově ta společnost kvůli tomu šla dolů. A dneska si to uvědomili a začínají prostě hledat jiný způsoby placení. Trvalo to hrozně dlouho, ale daří se jim to a já věřím, že se to se jednou stane i v oblasti open source. Akorát, že to, co přijde, se nebude jmenovat open source, prostě bude to něco jiného. Ježíš, to bylo dlouhý, já se to dolit vínám. Ondro, můžeš na to třeba nějak reagovat? Dává ti to... Tak na ten monolog se těžko navazuje. No, základu tam byla myšlenka, že je to vlastně chybná myšlenka a že je to vlastně celé špatně. Jak se na to koukáš ty? Já si myslím, že je potřeba si uvědomit, za jakým účelem lidi open source dělají. Jo, a že možná že takhle to jako všichni nevnímají, jo, a že někomu to funguje dobře a je potřeba si uvědomit teda, za jakým účelem to dělají. No tak třeba nějaký firmy to má jako součást business modelu, jo? Prostě třeba GitLab je open source, Red Hat má nějaký open source věci, nevím přesně, jak funguje, protože to je jako, jde to mimo mě, že jo. Slevomat dělá věci, aby jako nalákal vývojáře na to, že to děláme dobře, tak to ukazujeme, že jo, kódy standard a tak podobně. No, co je teda, na co naráží David a co je teda jako asi ten mainstream, ta nejčastější věc je, že takže udělal jsem něco open source, protože chci, aby to existovalo, chybělo mi to na tom GitHubu, tak jsem to prostě sám udělal. No a teďkon buď to jsem jediný, co to používá, jo, a je to prostě, vysí to na GitHubu jako open source, ale vlastně by bylo úplně jedno, kdyby to open source nebylo, že jo. No a nebo jsem se prostě trefil jsem hřebíček na hlavičku a udělal jsem něco, co prostě se stalo populární, začal to používat lidi a já jsem teďkon v pozici, kdy prostě krčím ramenama a musím, nebo nemusel bych, že jo, ale jako dělám zadarmo něco, co vlastně ostatní použije zadarmo, že jo. Což je ten nejčastější problém. A do kterého prostě spadl David, spadl jsem do toho já, spadlo do toho spousta dalších lidí, že jo. A teď se to snažíme nějak vyřešit. A já se koukám, jak to řeší jinde a taky přemýšlím nad tím, kdybych jako já dneska začínal od něco open source. Tak bych na to nešel od toho konce, jako že tak napíšu nějaký kód, pak to uveřejním a zase pokočím ramenama, jako co s tím. Ale muselo by to pro mě prostě plnit nějaký účel, jo. A když se koukám, jak to třeba dělá Laravel komunita, která to dělá moc dobře, jo, nebo třeba autor Tailwind CSS, tak ten dělá open source proto, aby si budoval obecenstvo, jo. Někdo prostě sbírá e-maily do newsletterů, aby pak prostě jim každý týden poslal nějaký newsletter, kde jsou třeba nějaký sponzoři nebo reklamy nebo něco. A Někdo prostě dělá ten open source a tím se jako získává taky obecenstvo lidí, co prostě třeba jsou na Twitteru, nebo má taky nějaký newsletter, že jo. A pak máš teda obecenstvo a tomu můžeš něco prodávat, což třeba specificky ten autor Laravelu, ten Taylor Otwell, dělá úplně výborně, on má jako řadu produktů okolo toho, na svém Laravel Forge vydělal prostě miliony dolarů, jo, to je taková nadstavba nad hostingem, kde si prostě můžeš provoznit snadno jako Engines, PHPčko a takovéhle věci a je to specificky jako uspůsobení Laravelu, jo. A mě to přijde strašně inspirativní, jo. To znamená, že samozřejmě, když vydám open source, aniž bych jako myslel, co bude prostě krok 2 nebo krok 3, že jo, krok 2 je vždycky 3 otazníky a krok 3 je profit, tak jasně se dostanu do pasti, že jo. Ale pokud jako budu dělat open source tak, že tím sleduju nějaký účel a prostě chci na základě toho dělat nějaký marketing a pak těm lidem jako něco prodat nebo mít prostě nějaký zadní vrátka, něco, co prostě jako dává smysl, aby to dlouhodobě pokračovalo, tak mi to pak jako přijde super. Jo, takže já kdybych dneska něco vydával, tak už mám od začátku vymyšlený nějaký monetizační model nebo prostě něco, co jako těm lidem můžu prodat, když budu chtít něco víc. Ale samozřejmě ta myšlenka toho open source tam jako musí zůstat a jako těm lidem, co si to akorát naklonou nebo najstou prostě přes Composer, tak jim to jako musí fungovat, jo. A to je třeba něco, čím se ikon zabývám a snažím se vyvinout právě nějaký produkt, který bude jako nadstavba nad PHP stanem. Já už jsem mluvil na poslední sobotě, a nevím, jestli to je
rok a půl, nebo jak to dlouho, prostě bylo to někdy jako na podzim, o tom, že něco chystám, tak ta nastavba jako nějaká web servisa, co by prostě dělala nějaký jako chytristiky, tak tam mi nevyšla, protože jsem to prostě nedokázal nikomu vysvětlit. Bylo to strašně složitý. Mm-hmm. A teďko naopak jako dělám na něčem a ještě budu dělat jako řadu měsíců, co právě má jako velmi, velmi široký záběr, jako velmi jako široký appeal. Mohlo by se to hodně lidem líbit, tak to právě jako chci zkusit. No. Jo, takže dělat to, taky mám strašně dlouhý monolog, už taky chci přestat mluvit, ale dělat to jako za nějakým účelem a jako myslet prostě jako rok dál, jo, jako třeba příště tak prostě hrajete. A nedělat to jenom proto, tak chci, aby něco existovalo, tak to vyrobím a pak se můžu dostat do pasti, začnu požívat lidi, no. Končím. Můžu na to reagovat, na tohleto? Jasně. My totiž jako s Vítkem, jak vás tady tak poslouchám, tak jsme v úplně jiný pozici než vy, protože my jakoby, nebo pokud můžu mluvit za sebe, tak jakoby my z toho open source, z těch open source věcí víc využíváme, než že bychom dávali. Takže jedna z věcí, samozřejmě kromě nějaký propagace a nějaký možnosti nabírat další lidi, tak jakoby jeden z důvodů, proč my jsme začali dělat ty věci, jakoby tak, jak je teďka děláme, je, že se snažíme jakoby té komunitě vrátit. A podle mě ve chvíli, kdy se takhle nabalí víc lidí, tak si myslím, že jako všichni se budou mít jako líp obecně. To je jakoby náš, nebo můj pohled na to a je to prostě bohužel, nebo ne bohužel, je to prostě úplně z jiný pozice, no. Já tam úplně nevidím ten mapping, jo, jakože ty nemáš jistotu, jasně, samozřejmě, když všichni tohle udělají, tak pak vznikne, no to možná už dneska jako tohle funguje, akorát jako těm lidem, co používají ty co vyvíjí ty nejpopulárnější balíčky, tak jim vadí, že z toho nemají jako peníze, že jo, nebo že s tím prostě musí trávit spoustu času. Ale jinak možná, že tohle funguje, ale mně přijde, že tohle je docela naivní v tom, že ty používáš nějaký open source, a jako nemáš žádnou jistotu, že ten člověk, co vyvíjí ten prostor, co používáš ty, tak bude používat to tvoje, že jo. Takže nevím, jako nevidím úplně, taky jsem ten názor jako už někde jako četl a slyšel asi docela často, ale nevím. Ale já tuhle tu myšlenku chápu, ale prostě to je, ona se nezakládá na pravdě, jo. A vlastně je potřeba tohle lidem z hlavy vytáhnout, že ono to skutečně takhle nefunguje. Protože pravda je, já navážu jenom na Ondru, co říká. Tady je totiž strašný problém v tom, že ty, když budeš špičkový fotograf a lidi tě budou tak považovat za špičkovýho fotografa, tak si to budou prostě všude najímat. A ty budeš dělat tu věc, kterou umíš výborně a kterou lidi po tobě chtějí. A to bude tvůj biznis. Zatímco u toho open source je věc, která je fakt jako úplně padlá, že ty něco umíš, lidi to po tobě chtějí, takže to by se podařilo vytvořit ten skvělý produkt, který fakt jako podařilo si zmarketovat a tak. Ale ty jsi nucen vymyslet něco úplně jiného, na čem budeš potom si živit. A to ti třeba může být, nemusí. Jednak tě to ubírá zbytečný čas a za druhé je to fakt jako nesmysl. Jo? Když už se ti podaří, to je to stejné, jako kdyby, já nevím, člověk, který vymyslel Lego a stala se z toho stavebnice populární po celém světě, by byl nucen vymýšlet něco, čím by se živil. To nemá smysl. On už má to Lego, všichni to po něm chtějí. Je to super produkt a proč by měl vymýšlet, že bude třeba dělat nějaké služby, které by to měly platit. Tam fakt musí fungovat to, že to, co ty umíš a to, co fakt ti lidi po tobě chtějí, by měl být tvůj zdrojem přímo. Že by nemělo být potřeba vymýšlet něco jiného, protože mnoho lidí to třeba neumí, nebo to mnohdy nejde, jo? Nebo mnohdy na to třeba nemají čas, nebo to možná třeba ani nechtí dělat. Takže mě prostě baví programovat nete a vlastně úplně přesně nevím, proč bych měl k tomu vytvářet nějakou další věc, která by mě mohla přinést peníze, ale taky nemusela. Jo? Utopím v tom čas. Tím vlastně ty uživatelé nete moc nenatchnou. Protože místo toho, abych se věnoval naplno jedné věci, tak se napůl budu věnovat něčemu jinému. A tím se dostávám právě k tomu, co jsi říkal, že právě proto si nemyslím, že ve finále z toho těžíme všichni. Protože my bychom do toho těžili všichni, kdyby fakt všichni se mohli věnovat přesně tomu, co dělají. A nemuseli vymýšlet ještě pobud nějaký další věci, jak se vlastně z toho užije. Proto jako nevidím ten open source, že tam nějaký to.
Davide, mě napadlo jedno přirovnání, že by si jako s tím svým stavem mohl být spokojený, když se třeba podíváš, co dělají autoři všelijakých jako webových komiksů a tak, třeba i z KCD. Ty to taky dávají zadarmo, že jo, lidem. Prostě sledují to miliony lidí a tak. A pak vydělávají na tom, že ti prostě prodají knížku, že jo, která prostě není jako veřejně přístupná. A mně to jako přijde OK, jo, ty si budeš to obecně svojit těma free komiksama, co jako dáváš na web, a pak ti prostě prodají tričko nebo knížku nebo něco takového, že jo. No, no fakt je, že když se na to člověk podívá, takže vlastně je to jakási business strategie, to, že vlastně to dám zdarma, tak potom z toho logicky musím ten příjem získat nějak jinak. Že, jako že vlastně, to, co říkala Ondra na začátku, že? Jo, musí to být strategie. Já bych tomu jenom prostě, já bych tomu ještě jenom jako doplnil, jo. Asi za mě a za Kubu tam bude ještě jako rozdílná ta výchozí pozice, že my ty věci děláme v práci, za kterou my jsme placený. Mm-hmm. A my open sourceujeme vlastně věci, které jako při té práci, za kterou jsme placený, vznikají. A vlastně to, co tím sledujeme, je jednak, jak už říkal Kuba, můžeme ukázat vlastně té vývojářské komunitě, jak se to u nás dělá ve firmě, můžeme se tím nějakým stylem odprezentovat. Zároveň já třeba za sebe můžu úplně jako nepokrytě říct, že tam je i trošičku takový jako egoismus nebo taková ta jako touha jako ukázat, jak by se to třeba i mělo dělat upřímně. A nějaký jako takový ten element toho give back to community tam jako cítím taky, ale u mě není jako asi tak úplně rozhodující. Takže já si myslím, že to je fakt o tom, v jaký seš pozici, ve chvíli, kdy prostě seš ve firmě, která ti jako umožňuje dělat něco, co tě baví, zároveň to open sourceovat v nějaký míře a vlastně tím získávat feedback od té vývojářské komunity nebo třeba získávat i nějaké vylepšení do toho, jo? Že vlastně někdo ti pošle nějaký pull request, nějak ti vylepší tu tvoji knihovnu, ty ti můžeš vlastně taky získat jako dokonalejší nebo lepší software pro to, co ty vyvíjíš, jo. Takže asi fakt záleží na tom, jako v jaký pozici už se nacházíš ve chvíli, kdy se rozhodneš něco open sourceovat. Jirka chtěl reagovat. Jenom dotaz tady na tohle. Jak by se líbilo vedení vaší firmy, kdyby u vás zazvonila vaše konkurence a řekla, že chce využít teďka zdarma čas vašich programátorů na to, aby ji supportovali a něco naprogramovali? Já si myslím, že by se jim to nelíbilo. No taková situace by ale ani nenastala, že jo? No, taková situace úplně běžně nastává, protože no, když někdo napíše feature request, ten někdo je v podstatě tvůj konkurent, může být, nemusí, je to někdo cizí. A ty tím, že už to řešíš, tak vlastně ta firma, která platí, tak vlastně platí vývojáři, který ho využívá si někdo jiný. A to si myslím, že jako by se nelíbilo v žádné firmě. A to, okay, je konsenzu, to je konsenzuální, že jo, jako ty ten feature request musíš taky chtít, já mám třeba plný issue tracker jako feature requestu, že jo, jako neslibuju, že je všechny udělám, že jo, někdy. Tak já poprosím, já třeba bych nikdy jako nevyřizoval v pracovní době feature request jako na něco, jako co mě je k ničemu, jo, to je, jako jestli já se rozhodnu ve svém volném čase, jako že to dělám, prostě, že se o ty knihovny dál starám. A dělám to už čistě ve svém volném čase, jde to úplně mimo firmu. Tak to je moje svobodné rozhodnutí, že já jako chci nějak dál do toho přispívat. Ale to, jako že mě někdo pošle feature request a já bych se jako mu věnoval třeba 3 dny, kdy mě platí firma, tak to je samozřejmě nesmysl a takovou věc já bych prostě neudělal. Jirko, máš slovo. Taková věc se v drobných věcech děje. Jo? Že ty vyřizuješ prostě, že komunikuješ přes ten tracker, tak ty vlastně vyřizuješ a třeba zamítáš a věci, které ti tam, to, že ti někdo pošle pull request, tak řekněme si, pro mě osobně poslaný pull request je hromada práce. Hromada práce, abych to přidělal do nějaké podoby, ale spíš jako hromada, abych byl takzvaně jako výchovný, a to znamená rovnou to nepřidělal, ale abych k tomu vedl toho člověka, nebo abych mu vysvětlil, že mu to prostě tam nedám a tak dále. A to je všechno čas, který vlastně jako ta firma platí, aniž by se to uvědomila. A to si myslím, že jako není taky úplně fér, jo. Že by to takhle úplně jako fungovat nemělo. Já to vidím podobně, ale teďka předávám slovo Jirkovi. Jo. Už netřeba, děkuju, měl jsem stejný dotaz jako David. A to který teďka máš na mysli? No, co by Vítek s Kubou, jak by reagovali ve chvíli, kdy se sejde pár feature requestů
které ta firma, která to platí, třeba nepotřebuje. Ale pozor, ještě já bych tady u tohle... Open source produkt používat lidi? Posluš si. Protože já nevím úplně, jestli vy víte, v jaký my jsme situaci tady v tomhle, protože tyhle ty věci jsou relativně nový a vy tady ten stav, který popisujete, já ho rozumím a já mu rozumím a jako přijde mi to úplně, jakoby mám to úplně stejně jako Vítek, že kdyby tam byl nějaký request, který by nám mohl pomoct, tak bychom ho teoreticky mohli vyřizovat ve firmním čase, ale kdyby nebyl jakoby přínosnej pro naší firmu, tak my ho ve firmním čase vyřizovat nebudem. Ale pravda je taková, že ty naše knihovny moc lidí nepoužívá. Skoro bych si trouf tvrdit, že skoro nikdo. Takže ještě my jsme se do takového stavu nedostali. No. Což jako doufám, že třeba po tom přednáškovém bloku a tady té diskuzi by někdo jako mohl třeba se na to podívat a zjistit, že to je využitelný. Já si myslím, že byste se měli zabývat tím, z čeho ta firma bude profitovat. Jo? Jako, samozřejmě byl by nesmysl, kdybyste se zabývali pracovní době něčím, jako z čeho ta firma jako nic nemá. Jo? A můžete se prostě rozhodovat jako per případ a dělat na věci, které vám dávají smysl a které vám taky jako pomůžou. Že jo? Tohle je asi naše jako nějaký výchozí pohled na to, tohleto, co říkáš, Ondro, že jako takhle my to hodnotíme. No? Že jsme schopní rozlišovat, co jako pro nás jako firmu má přínos, co jsme teda schopní vyřizovat a co naopak jako musíme, nebo pokud budeme chtít, bychom měli dělat ve svém volném čase. My jsme schopní jako v tuhle tu chvíli úplně v pohodě tohle zatím rozlišovat. No. Jo, a já v tom nevidím problém, no, já v tom nevidím žádný vykořisťování jako tom jsem stavu. Já taky ne, no. Je to potřeba vás striktně dodržovat. Já se tady koukám do svých poznámek a koukám, že vlastně celé se to točí okolo účelu. Toho open sourceu, proč ho vlastně ten daný člověk dělá. A já ještě dám slovo Kubovi Anglickému. Jak se k tomu staví? Hele, já jsem toho zase open sourcem tolik nenapsal, takže jsem jako v tomhle tom velmi jako nováček. Nicméně já to mám zatím hodně jako naivně tak, že prostě chci něco hodně toho používám z komunity a z open source, tak něco málo chci vrátit. Jo? Že mám prostě nějaký knihovničky, který jsem napsal, který teda mám někde publikovaný. Případně něco teď děláme v rámci Pecka Design, taky mám open source nějaký knihovny, tak tam taky něco málo přispívám. Ale spíš je to o tom, že chci vracet něco zpátky do komunity a mám to i tak trošku jako, nech tady zaznělo i lehce jako egoisticky nebo tak, že se chce jako trošku jako ukázat té komunitě, aby mi bylo trochu vidět. Takže zatím jako by jsem na to nepohlížel až úplně takhle tím jako monetizačním způsobem. To je na mě ještě moc brzo. A jaký účel u toho open sourceu teda ty vidíš, u toho svého, co píšeš? Ať se nechytneš na stejný špek jako my ostatní. Hele, jako primárně, když něco píšu, tak je to, že mi něco chybí. Jo, měl jsem například... posílám SMSky třeba v jednom e-shopu, chtěl jsem využít nějakou službu, která neměla jakoby žádnou rozumnou PHP knihovnu, tak jsem si ji napsal. A když jsem ji napsal, tak jsem ji zveřejnil jako open source. Takhle to bylo. Stejně tak teď mám v plánu něco s AWSkem, nějaký odesílání e-mailů, zase, aby to bylo jako napojitelné co nejlíp do nete. Tak prostě nějaký jako jednoduchý jenom jako bridge, tak něco takového, že prostě potřebuju to já, tak to napíšu, když už to mám, tak to sdílím dál, nepotřebuji si to schraňovat pro sebe. Kuba na to chce reagovat? Já bych se zeptal Kuby právě, jak si myslí, nebo o kolik si myslí, že ten vývoj jakoby těch věcí, které potřebuješ interně, je náročnější, když je vydáváš open source potom? Hele, tak jako za mě v tom malém měřítku, který teda jako dělám, tak si myslím, že skoro jako vůbec. Jo? To, že tomu musím napsat nějakou trošku lepší dokumentaci, teda, aby to bylo pochopitelné i pro širší publikum, který nemá vhled třeba do té problematiky, kterou já konkrétně řeším ten use case. No a pak jakoby nějaký ta základní režie okolo vystavení na nějaký packages a tak dále. To jsou jako ta režie navíc. A jako tu knihovnu jako používají nějaký lidi, ale jako nejde mají třeba moc feature requestu, nic, takže jako pro mě to nic extra nestojí, ale věřím, že ve chvíli, když by se povedlo, jak to taky zaznělo, trefit prostě hřebíček na hlavičku,
a napsat nějakou knihovnu, která prostě bude mít, bude vyžádaná, tak pak samozřejmě už to nějaký čas jako sebere navíc. Jirko, jaký ty máš účel u svých knihoven, který publikuješ? Ještě než ti odpovím, tak bych chtěl k tomuhle říct, že jsem na YouTube v chatu zahledl tak před půl hodinou Felixe. Tak jestli bychom ho pak třeba mohli přizvat do té diskuze, protože on je přesně v té pozici, kdy určitě prakticky celé Contribute a Netrin a ten ekosystém vyvíjejí v rámci firmy taky a open sourceují to a už to je přece jenom, už to jsou přece jenom balíčky, které používá spousta lidí. Tak si myslím, že by mohl mít taky nějaký názor a vhled. A já účel psal, protože mi takový nástroj tehdy chyběl, protože nechtěl jsem použít jQuery, a ne ta Ajax.js je závislá na jQuery. Nechtěl jsem Nitro, protože mi přišlo jako obrovský kanon pro to, co jsem potřeboval. A ta mezera mezi tím byla nevyplněná, tak jsem ji vyplnil a nevím, tehdy to byla přesně takový ten ethos, že hej, open source, to je to výchozí nastavení, prostě to dám lidem. Trošku tím taky něco dám zpátky té komunitě. A jak už jsem říkal během té přednášky, mě ta naja nebere tolik času, abych v tom potřeboval hledat nějakou monetizaci. Ale historicky, třeba když jsem vyvíjel ten netetester plugin pro PHP Storm, tak to je věc, ze které jsem byl potom už docela demotivovaný, protože jsem viděl před sebou jenom to množství energie a času, které bych do toho musel věnovat. Kterému se něco rozbilo, čemu bylo třeba věnovat pozornost. A mě to třeba jako i trochu bavilo, ale neviděl jsem v tom ten přínos. Neviděl jsem tam návratnost té časové investice. Takže úplně chápu, že autoři open source hledají nějaké kanály, jak z toho dostat něco zpátky, protože myslím, že tehdy, kdybych byl iniciativní a našel nějaký způsob, jak z toho dostat peníze, tak abych tomu mohl věnovat klidně den, dva měsíčně, tak by se to posunulo úplně jinak. Takže vlastně i přesto, že to je jako primární účel a primární jako nápad, nebo primárně si na to jako nenarážel, ale vlastně stejně to tam taky cítíš, že by jako to vlastně tomu strašně pomohlo. Kdyby tam ty peníze prostě zatím nějaký byly, nemusí to být jako nic velkého, ale aby tam aspoň něco z toho bylo, aby to bylo nějak patřičně oceněno, ty zdroje, které ty do toho dáváš. Jo? No jasně, no. Tak tehdy, jak o tom mluvil David, tehdy byla ta situace úplně jiná, byl si prostě exot, když si chtěl za open source peníze, protože to je něco, co je zadarmo. A jak jsem tam měl ten comics exposure, tak to je přesně ono, že já jsem tam dával taky trošku jako sarkasticky. Kdybych nad tím tehdy přemýšlel takhle a ty peníze v tom našel, tak to asi vyvím dál. Teď jsem od toho dal ruce pryč. Děkuju Matoušovi, že to převzal, že tomu věnuje tu péči on. Felixi, vítáme tě tady. V diskuzi. Čau. To byla rychlost, to bylo neuvěřitelný. Ale já jenom vsuvka, jo. Já jsem to vypnul, protože jsem si říkal, že půjdu jako se na večeře. Pak jsem si vzpomněl, že si chci koupit toho nového Duma na PS4. Tak jsem to tady začal hledat. Pustil jsem mi znova prohlížet, že jo, a to. Začal jsem poslouchat znova YouTube. A teď mi dojde, už jsi tady. Že se mám připojit. Takže to byla úplně náhoda. Děčíme za to Dumu. Tak to je paráda. No. A já sorry, já vůbec nevím, o čem jste se bavili. Proč jsem tady? Jirko, polož otázku. My se tady od začátku bavíme o monetizaci open source. A Vítek s Kubou tady nadhodili to, že abych to předal správně, tu myšlenku, že oni ten open source vyvíjejí v rámci firmy, v rámci placené práce, produkty, které potřebují oni, a open sourceují to. Což je, pokud se nepletu, přesně stejný máš ty, nebo Contribute, že?
A ta No a otázka... jak funguje... No, a ta otázka, okolo které se tu motáme, je, jak to pak nějak manažovat ve chvíli, kdy ti najednou začíná ta práce na tom open sourceu, začnou to používat lidi a najednou ti to žere víc času, než do toho chceš, nebo chce ta firma dávat, nebo nechce ta firma platit to, že vyvíjíš feature, které ty nepotřebuješ a někdo jiný jo. Tak jak to řešíte a zvládat a contribute? Ty jo, dobrá otázka. Asi jako na to neumím odpovědět, jak skvěle to zvládáme, nebo jestli na to máme nějaký, jako, že bychom měli nějaký... Nebo třeba, jestli to vůbec vidíš jako problém, nebo tlapnet, nebo kdo to sponzoruje. No, jako chceme jít tu správnou rovnováhu asi. Samozřejmě nelze prostě většinu času trávit řešením issues a tak. Takže v tomhle si myslím, že to je asi, já bych řekl, jako o zkušenostech, prostě kouknout, když ti přijde do issue nějaká jako jednorázovka, kterou jako ty víš, že během 5 minut jsi schopný jako opravit, versus prostě miliarda issues, který se ti vůbec netýkají a nechceš řešit a to. Takže to si prostě podle mě člověk musí jako vyzkoušet a pak poznáš jako co a jak. A tak, no, jako já docela sázím na to, že se nám to vždycky jako otelí a že prostě všechno, co do toho jako nainvestujeme, že se nám jako vrátí. Což kdyby se nevracelo, tak to asi neděláme. Jo? Já si myslím, že tlapnet v tom vidí jako velkou přidanou hodnotu. Vlastně de facto to stálo u zrodu toho contribute, který se teďka docela používá, si myslím. Takže jako ten profit tam asi je. Samozřejmě tlapnet na tom nevydělal nikdy a nikdy jako nevydělá. To asi nedá, ale ten cíl tam jako není. No, ten on vydělává na něčem jiném, takže se to jako dá takhle zvládnout, ale aby se to dalo zvládat ještě líp, tak samozřejmě my hledáme jako firmy, který se do toho zapojí. Jo? Ať jako vývojem, anebo penězma, což je jako vždycky lepší. Jo? Když se zapojí penězma, tak můžeš dělat, nemusíš pro nějaký nový lidi schánět jako práci, připravovat jim to a tak, ale prostě si to uděláš všechno sám. A takže to je vždycky ta preferovaná cesta, nebo aspoň jako u mě, nebo pro nás. A jako oni se shodou okolností nějaký firmy ozývají, akorát je hrozně složitý, řekněme, jako namotivovat, aby poslali peníze a co za to budou mít. Jo? A to je něco, co nevím, jestli jako já umím těm firmám jako poskytnout, nebo jako jim říct, ale je to hrozně super, že vlastně vy nám pošlete 10 tisíc a dostanete za to všechno to, co tady je vlastně zadarmo už rovnou. Jo? Takže oni chtějí většinou třeba, ale my ti čas od času napíšem a budeš nám prostě dělat support. Nebo něco v tomhle smyslu. A já jsem si říkal, ty kraso, to vidím, každý den mi budou psát. A ono skoro okolo s tím napíšte třeba jednou za týden, jednou za 14 dní a docela se to jako dá zvládnout. Takže je to jako vykoupený tady tím, že třeba jedna firma mi jakoby píše, hele, máme problém tady s tím, jak to máme udělat. Tak já jen píšu, jako, hele, tady ta knihovna to neumí, nebo musíte prostě udělat tady to, tady to, tady to. Jo? Další firma to posílá a nic nechce. Takových je jako málo, ale to, takže takový je takový model a cílem je získat jako víc firem, zapojit do toho víc toho, protože my jsme jako s Pavlem Jarnou hodně řešíme, protože Datagrid, že jo, u Blabu Datagrid nebo Contribute Datagrid teďka, je takový jako ten vyčnívá jako ze všeho, ze statistik, z používanosti, z issues, ze všech jako tady těch věcí. A tak jako hodně řešíme co a jak, protože lidi jako furt píšou, hele, tady chcem dát ty featurey, tady to nefunguje, bla, bla, bla. A Pavel by šel cestou nějakého toho Patreonu nebo GitHub sponsorshipu a tady těch věcí. A já mu říkám, hele, tyjo, lepší je prostě se dohodnout s těma firmama. Jo, jestli ti prostě 10 lidí pošle $5, anebo jestli ti firma pošle 10 tisíc, je prostě rozdíl. No jo, jaký ty vlastně, nebo s jakým účelem vy jste to jako vykopli? Vůbec to, že prostě se začali dělat jako open source ještě k tomu takhle ve velkým, tak jaký zatím je vlastně ten účel? Dokážeš to sformulovat nějak stručně? Já jsem to formuloval do toho článku, ale... prvotní myšlenka byla prostě dát to jako na GitHub a mít tam něco.
Jo, já jsem tam nic neměl, nebo jsem tam měl nějaké jako drobnosti, tak prostě vyrovnat se tím ostatním lidem, co tam mají ty věci a nebojí se to tam prostě dát. Jo, je to takový, já sleduju jako hodně, třeba myslím, že jste zmiňovali Laravel tady dost, nebo tak, já tam se snažím jako hodně inspirovat, hlavně v tom, jak to jako prodávají. Myslím, že Ondra nebo kdo říkal ten Laravel Forge, nebo jak se to... Jo, jo, mě hrozně baví sledovat a tam jsou jako minimálně 3 lidi, který fakt jako hrozně, hrozně tvrdě tlačí marketing, jako nám Čechům by to možná bylo až nesympatický, ale jim to fakt funguje, jo. Prostě jeden ten, že jo, Tyler Otwell napsal Laravel a dělá různý ty služby jako Laravel Forge a tak, z čehož má jako milion dolarů, takže mu to funguje jako moc dobře. Pak je tam Marcel Pociot, ten teďkon začal dělat jako de facto desktopový aplikace, jo, elektronový, to znamená, že má tam jinak Tinkerwell, což je nějaký jako REPL pro PHP, pro Laravel a další frameworky. Teďkon má Hello, což je vlastně něco jako Mailtrap, to znamená, že lokálně zase v desktopový aplikaci se ti rozběhá SMTP server a vlastně tím mladíš jako e-maily, který vycházejí z aplikace, jo, a to jsou jako věci, které si jako žádá jako jednorázové částky a kupují si to prostě tisíce lidí a funguje mu to moc hezky, no. Jo, jo, to je člověk, který opravdu teďka sleduje, on dělá teďka nějakou tu alternativu pro ten ng-rock, ne, nebo psal, co si o tom, že... Jo, jo, jo. No, tak to jsou prostě lidi, kteří se snaží teďka, já chci říct, kopírovat to, ne, ale řekněme, nasát to jejich know-how, jak prostě tady to dělat a jak do toho přivést víc peněz, jo, protože takhle, já jako nepotřebuju já osobně, abych jako řekněme na těch contribute balíčkách jako vydělával, to není můj primární jako cíl. Já mám práci a jsem spokojený a tak, ale když tam budou nějaký peníze, tak se dá zainvestovat, do čeho budeme chtít, jo, budeme si moct udělat trička, to zní jako banální nebo to, ale prostě uděláme si trička, nebo si koupíme, já nevím, můžeme si udělat nějakou dovolenou všichni společně, jo? Nebo prostě jo, takovýhle jako věci, když tam ty peníze budou, tohle není možné, aby to Klapnet nebo jiná firma jako zasponzorovala. Jo? Prostě to je takový, že jo, banda lidí si někam odjede a tak. Ale když prostě bude nějaký jako budget peněz, tak z toho si můžeme prostě udělat, co budeme chtít a přinese to třeba i další lidi. Máme si moc udělat třeba vlastní konferenci a zaplatit spoustu dalších věcí a tak. Já z toho ten účel, musím říct, pořád jako úplně necítím, že vlastně, ty jsi říkal, shodil jsem to tam, abych prostě byl na top GitHubu, aby jsem si to asi dokázal, nebo takovýho něco jsem z toho pochopil, ale vlastně teďka to vlastně sponzoruje firma, které pracuješ, ten vývoj, respektive vlastně ho asi víceméně platí, ne? Protože vlastně ty knihovny sama používá. Je to tak? Jasně, tak ty knihovny, který používá, tak tam platí vývoj a do těch nikdo nepřispívá nějak jako zásadně, že bych musel řešit každý všudeně. Takže tam ten vývoj je jasný a ostatní věci řeším buď já, nebo někdo jiný ve volném čase řekne. Mm-hmm. No jakože ono totiž u toho open source, jako, když si představím jako ty zdroje, který do toho musí týct a co vlastně se z toho jako děje, je, že jakože když mám software, který licencuji, tak vlastně z každého toho užití dostane ten autor, firma nějaký peníze. Ale u open source je to tak, že se tam platí jakoby za tu práci, za to, nebo jak by to aspoň mělo být, za to, že se teda něco vyvine novýho. Že? Takže pokud ten software stojí na místě, tak v podstatě jakoby není za co platit, protože to ta licence jaksi zakazuje. To znamená, že tam potom už u toho open source vidím jenom dva způsoby, jak vlastně by se dalo, jakým způsobem vlastně peníze tam můžou vůbec nějak přitít za to, že vyvineme nějakou funkci, tak za to můžu prostě někomu vystavit fakturu, pokud to bylo na objednávku a vlastně zveřejnit to veřejně. No a nebo potom opravdu dělám něco úplně jiného. Support, certifikace, školení, online nějaký klasy a podobně. A ty by mohly být zase placený, ale vlastně potom já ten produkt dotuju z tohohle, z té druhé aktivity, jo. Takže jakoby jediný vlastně jako přímý způsob, který mě tady jako napadá, je v podstatě to, co děláš ty, Felixi, že vlastně ty máš firmu, která ti platí ten vývoj a teoreticky bys mohl mít jako víc firm, který ti platí ten vývoj, ale nevím, jestli někdo tohle to jako vůbec jako má, jo, což by bylo jako zajímavý koncept. Tak bych si chtěl mluvit k tomu. Na otázku.
Já spíš jenom takový poznatek, já si vzpomínám, já nevím, třeba kolik to je, 10 let zpátky, možná přeháním, tak se mi moc líbil projekt XTSR, dneska je to Sencha, Sancha, a ty vlastně nabízeli jako Community Edition, ale s tou si nemohl dělat vlastně nějaký věci, protože to bylo pro firmy toxický, a teď jako omlouvám se za to slovo, toxický GPL, protože cokoliv s tím udělali, tak to museli jako taky zveřejnit jako open source, a pak nabízeli vlastně tu komerční licenci, a vím, Honzo, že vy na to máte pár věcí postavených. Jak ty ses v té době tenkrát jako na to koukal, že vlastně tahle věc, která vlastně má svoje open source klony, tak oni prostě za to chtěli nemalý peníze. Já si vzpomínám prostě, že to byly jako desítky tisíc jako za licenci pro jednoho výváře, ale na druhou stranu jejich dokumentace byla a do dneška je jedna z nejlepších, jako co vidím jako online. Jo, jakože, no, to, takhle, oni, to bylo hrozně zajímavé, protože v té době to bylo furt ještě firma, kterou jako v podstatě dost tam měli vevnitř slovo vývojáři, takže to bylo hrozně vidět, že to bylo takový jako technicky orientovaný, vlastně tehdy ještě byli jako ta firma se jmenovala XJS a oni měli duální licencování, oni měli GPL-ko anebo komerční licenci, kterou si každý mohl koupit. No, tehdy to dopadlo tak, že já jsem v podstatě tu GPL-kovou používal jako na nějaké zkoušení prostě na začátku, ale potom jsme si prostě hnedka koupili tu placenou, protože jsme jako nechtěli zdrojáky našeho nějakého informačního systému dávat veřejně, což jako nedávalo žádný smysl, což teda ta licence by jako úplně jako nevyžadovala, ale prostě GPL-ko jsme nechtěli, takže jsme si ji prostě koupili. Já si myslím, že oni to používali tehdy, nebo jakože díky tomu se ten XJS tehdy jako fakt používal hodně. To byla doba XJS 3, to bylo tak 2010. Oni potom od té doby začali hodně tlačit na to, že začali jako fakt jet ten prodej, to GPL-ko začalo vycházet se zpožděním, bylo problém se dostat prostě k bugfixům, nebylo k tomu, potom tak začali vydat jenom jako zkompilovanou verzi. A už to začínalo být jako blbý, jo. Takže ale tam vlastně tam to bylo jako vidět, že tam byl jako interní boj v té firmě, že na začátku to vlastně vzniklo jako vývojáři, kteří jako vyhodili ven to GPL-ko a k tomu byl ještě nějaký jako business člověk, řekl, hele, ale pojďme to i prodávat, jo. To bylo jako dobrý, díky tomu oni měli peníze a fakt se to jako hýbalo hrozně rychle dopředu. A potom po tom roce 2010 plus minus, tak to bylo jako vidět, že tam se jako začali strašně tlačit na business a v podstatě ta komunita kolem toho, která byla fakt jako obrovská a bylo strašně moc různých pluginů do toho, úplně zmizela. V podstatě strašně moc toho zmizelo a potom taky, co ale zase jako bylo pozitivní, tak ty, který nezmizeli, tak jsou dneska taky placený ty pluginy. Protože ty pluginy byly většinou taky GPL-ko. Jo, takže vlastně je ta komunita teďka výrazně menší, to jak to udělali asi nebylo úplně šťastný, ale v podstatě to, co teďka je, že i ty pluginy jsou placený. No, nebo třeba taky vidím, že třeba do PHP Stormu nějaký pluginy jsou placený. Já si sám některý platím, protože mi to přijde fajn. Ale je to jakoby o tom, že já tam za to dostanu nějakou konkrétní věc. Tady jsem za to taky dostal tu konkrétní věc. Byť vlastně jsem jako měl GPL, pod GPLkem už celý ten zdroják, mohl jsem to používat. Ale měl jsem tady, taky jsem si to mohl jako komerčně koupit. A tím, že to potom na faktuře bylo i napsáno, jakože to je za tuhle tu věc, tak to vlastně ani nebyl problém. Chemix něco chtěl říct k tomu. A před těma 10 lety napadlo tě, že by si takhle jako podpořil vlastně finančně, nebo ta firma vaše by podpořila finančně jako Nete, Apache, PHP nebo něco takovýhodle? Protože vlastně tam jste měli na výběr. Mohli, nemusíme, ale když to u toho XJSka tam nebylo na výběr, tam to bylo musíme. No, ono tam nebylo úplně jako musíme. Ono v podstatě jediný, čím by se to projevilo, je, že tam někde bylo nějaký logo a člověk to jako musel použít jako pod GPLkem, což jako zase tolik jako neznamená. Jo. Ale ten rozdíl byl jako v tom, že oni si o to jako hodně říkali, že to jako má být. Tvářili se jako firma, která prostě za tu práci chce zaplatit, takže to jako hodně vedlo k tomu, hele, kupte si to, budete mít lepší dokumentaci, budete mít support, budete nám moc prostě poslat tady ticket, když se něco stane. Budete mít častější aktualizace. A to jsou všechno jako argumenty, které když se jako sečtou, potrhnou, tak prostě pro firmu dobrý. Hele, já si vzpomínám, když tohle to třeba před 4 lety jsme zkusili řešit s Davidem, že by se tohle to stalo, tak to byla totálně jako shitstorm. Jako. Nevím proč. Tak on je to logický, protože celou dobu si pod sebou podřezáváš ETF, protože celou dobu všechny tyhle ty věci dáváš zdarma. A potom jako přijít s tím, že by to bylo jinak,
tak v tu chvíli nastane všechny, kteří na to byli zvyklí. Mm-hmm. Jo, že prostě je strašná chyba. To máš jako, když někdo nabízí nějakou službu zdarma a pak ji spoplatní, tak v tu chvíli jako nikdo nedojde a neřekne, hele, vy jste úplně skvělý, že jste 5 let nabízeli skvělou službu zdarma, cítím se vám zavázán a tak. Ale je to, ale řeknu úplně jiný slova. A ono, tam je jako celkem důležité si uvědomit, jak to zaznělo s tím, jak jste říkali, že to XJS mělo výbornou dokumentaci. Že to je vlastně ten důsledek toho, že v chvíli, kdy byli placení, měli výbornou dokumentaci. Protože a děláš jakýkoliv projekt, tak vždycky ti lidi budou říkat, já bych chtěl skvělou dokumentaci, já bych chtěl nějaký screencasty, já bych chtěl k tomu nějaký tyhle věci a tak dále. A pochopitelně ty věci by mohly vznikat, kdyby tam byly nějaký ty peníze, že jo. A tím, že tam open source ty, většina těch programátorů neví, neumí si ty peníze získat, tak výsledek je ten, že máme špatný dokumentace, že strašně moc lidí opouští projekty. Že máš projekt, který používají tisíce, se tisíce lidí, stejně ten vývojář se mu narodí díti a on to prostě pošle na to bubek, protože pro něho to představuje jenom hromadu práce, která nic nemá, ale jedou ve situaci, kde musí fakt omezit věci, protože najednou řeší úplně něco jiného. A lidi mají pocit, že jako vlastně dobře, že všechno může používat zdarma a tak dále. Ale pravda je taková, že kdyby existoval nějaký ustálený jednoduchý model placení za open source, tak ten open source je daleko lepší, ale jako řádově lepší. Já open source softwary až na pár výjimek jako nejsou nic moc skvělýho, jo. Prostě my mám pod open source skvělý prohlížeče, jo, úplně fantastický, operační systémy, určitě řada frameworků, nástrojů různých a tak. Ale tím to dost často končí, jo, protože ve chvíli, kdy máš třeba nějaký software, který má interagovat s uživatelem, nebo který má být dobře popsaný a tak dále, tak najednou tam je potřeba, aby tu dokumentaci psal někdo, kdo umí psát, aby ten, kdo vymýšlel UX, jenom grafiku, uměl grafiku. A to se málo kdy snoubí, že tohle to dokáže jeden člověk. Ale protože ten jeden člověk to dělá jako open source a má z toho jako fakt dost málo peněz, tak už nemůže najít někoho, kdo by mu řešil na profi úrovni ty další věci. Takže ono to tak vypadá, jak to vypadá. Zase na druhou stranu prostě to očekávání lidí je od toho strašně velké. A jsou jako nemilosrdní, jo? Že to... tady někdo koukám, Pepa Jebavý tady píše, feature request je cool, co chce vývojář, pošle zadavateli fakturu a má zaplacenou práci na tom, co ho baví. To samozřejmě takhle nefunguje, jo? Protože ve chvíli, kdybych já někomu na jeho feature request odpověděl tím, že chci za to fakturu, tak tě prostě veřejně rozmáznou. Je to... A přitom je to úplně absurdní, že jo? Ty do toho dáváš ty zdroje. Ty zdroje prostě mají nějakou hodnotu, tečka, prostě ji mají. A pokud to někdo konkrétní chtěl, tak jako by za to měl zaplatit, že jo? Akorát jakoby problém, který tam vidím, je, že vlastně na té druhé straně je zase programátor, který jakoby nemá většinou tu rozhodovací pravomoc v té firmě nebo v té organizaci, kde je, aby vlastně si tohle to uvědomoval, jo? Protože pokud je třeba někdo placený jako měsíčním platem, tak tyhle ty zákonitosti nevidíš, jo? Jako... Je to jedna věc a nemusíme se dívat na druhou stranu. Podívejme se sami na sebe. Jo. Kolikrát, vemte si ruku na srdce, jste napsali nějaký bug report někde a řekli jste si, to jsou idioti, že tam mají takovýhle bug a ani po půl roce to neopravili a je to na hovno a tak dále. Jako, všichni jsme v pozici ty druhé strany a jsme zvyklí prostě mít úplně nekoneční nároky, protože máme pocit, že ten druhý je povinný to dělat. A jako vlastně, dokud člověk se dostane na tu druhou stranu, tak se to většinou neuvědomí, že to je trošku jinak. Že na té druhé straně je člověk, který by mohl v podstatě makat od rána do večera jenom na vyřizování požadavku. A vlastně to nebaví, jo. No v podstatě, jakoby ono by to bylo v pohodě, kdyby za to ten člověk, který tam píše, platil ten support, jo? No samozřejmě. Ale tak je to úplně normální všude jinde na světě. Akorát, že hele, pro mě open source je fakt jako hodně nepříjemná cesta, jak se od komerčního softwaru dostat
po 30 letech opět ke komerčnímu softwaru. Prostě je to bolavý, my si tím bohužel procházíme, ale je to věc, která jako dřív nebo později skončí a už aby to bylo co nejdřív, protože je to fakt jako, je to špatně. Tady vidím svůj nějaký reakce. Ale já bych jenom ještě, jestli můžu na tohleto navázat, jak jsi říkal, Davide, že jako všichni jsme taky jako v pozici té druhé strany a máme nějakým stylem, jak jsi řekl, nekoneční nároky, tak já si ale myslím, že to je taky jako o nějakém mindsetu toho člověka, když jako nějaký bug report zadává. Já třeba osobně k těm věcem přistupuju tak, že rozhodně za prvý nehejtuju za to, že jsem našel nějaký bug, a za druhý, jestliže to je v mých silách, tak posílám buď pull request, nebo prostě nějakým stylem se s tím vývojářem snažím komunikovat, aby se to vyřešilo. Jo, takže asi jako bych neměl v tomhle tom úplně nějaký jako, jak to říct, nemyslím si, že prostě všichni k tomu přistupují úplně stejně, takhle bych to řekl. Já nic takového nechci tvrdit, že k tomu přistupují všichni stejně, jo. Jenom jenom si myslím, že člověk, který má zkušenost z druhé strany, k tomu přistupuje hodně jinak, než člověk, který tu zkušenost nemá. A strašně moc bug reportů je hozeno způsobem, jako, že ty si musíš hodně dozjišťovat, co tím teda chtěl říct. Že to je takový, jak když ti někdo jako hodí takhle žrádlo a nějak se s ním popér. A je to vlastně, že mi tam dokonce bych řekl, že jako občas tam postarám elementární úctu. Jo? Že já nečekám, že by někdo tě velebil jako toho programátora, nebo že by se přitom měl klanět, nebo tak to pro boha vůbec. Ale aby s tebou jednal aspoň jako s člověkem, po němž něco chce, jo, po němž, je to jeho, mně se vlastně třeba nelíbí to označení request, protože to píča není request, to je prosba. A už v těch drobnostech, jak jsou prostě ty věci pojmenované, se fakt vytváří zbytečně pocit, že ten klient je všechno a že zákazník náš pán, ale tak to není, protože tady nejsou klienti a lidi, kterým prodávají službu, ale tady jsou lidi, kteří přichází s prosíkem a mají za úkol přesvědčit toho člověka, který to vytváří, aby vyhověl jejich prosbě nebo věnoval tomu nějakou energii a tak. A už i tyhle ty věci, kdyby se trošku pojmenovali jinak, jo? Kdyby tam byly requesty, ale kdyby to byly prosby a tak, tak si myslím, že by to taky docela pomohlo tý náladě. Jako asi jo, asi máš pravdu, na druhou stranu request, jestli se nepletu, se doslovně překládá jako požadavek. No. A to si myslím, že zároveň jako v sobě nějak implikuje to slovo žádost, že jo, prostě jako on tě něco žádá, ne, že to po tobě požaduje nutně, jako asi. Jak já si myslím, že to je i o přístupu jako té druhé strany, jo, jakože dobrý, jako já tě chápu, co ti myslíš, na druhou stranu je to potom o nějaký další komunikaci, pokud se ten člověk chová jak hovado, je to určitě blbě, ale myslím si, že dá se k tomu přistupovat i takhle, že prostě ten člověk od tebe něco žádá, ale ne ve smyslu jako ty vole dělej, udělej to prostě, já to hrozně teďka potřebuju. No a jenže, hele, borci, já vám přeju, mně se strašně líbí ty věci, které jste tam ukazovali, já vám přeju, aby to lidi začali používat, ale zároveň je to asi to nejhnusnější, co jsem kdy někomu přál, protože... Ne, v pohodě, ale jako já nechci jako se tady, že nějak, nebo nechci ti nějak oponovat v tom, co říkáš vyloženě, jako že bych to spochybňoval, to ne, rozhodně. Jen dodám, je hajzelný. Ne, spíš asi prostě je to jako... V obě strany k tomu nějak přistupujou a myslím si, že jako není možný k tomu přistupovat nějak jako vyloženě dogmaticky, jo? Že prostě takhle to je a každý to vidí prostě jinak. No. Jak jsem říkal, dneska je doba dost jiná, než byla třeba při 5 lety, před 10 lety, že to docela i cítím, jo? Že dřív ti lidi byli jako extrémně urvalí. Že to bylo jako totální peklo. To už dneska se naštěstí neděje. Ale stejně je převládat si ta
představa, že on je to logický, jo? Když ty komunikuješ s nějakým softwarem, s nějakou značkou, tak moc nerozlišuješ, jestli je to nějaká značka jako obchodní, nebo jestli je s tím jednotlivec a tak dále. A automaticky prosím k tomu přistupuješ tak, že si dovolíš věci, které bys neřekl, kdybys komunikoval s jedním člověkem, jo. Protože prostě přicházíš s něčím a máš pocit, že oni jsou to od toho, aby to vyřešili. A vlastně to je věc, která se jako dost mění. Je to mnohem lepší, než to bývalo. Ale je potřeba o tom se dál bavit, jo? Že prostě jejich požadavky skutečně nejsou něco, co si můžou, kde mají čekat, že automaticky to bude řešeno nebo plněno. Takže třeba já dám jiný příklad, jo? GitHub je takové, nebo vlastně my jsme to možná probírali i s Felixem, když ukazoval komponenty a ukazoval podle toho, kolik mají už otevřených a splněných uzavřených issues. A vlastně to je určitá jako metrika, podle který se skutečně dá porovnávat projekt, který je vyvíjen aktuálně nebo aktivně vyvíjen, nebo projekt, který je mrtvý. Ale zároveň to je v podstatě takový agresivní tlak na toho vývojáře, že musí řešit ty issues. No? Protože pokud neřešíš, tak vlastně spadneš do toho horšího produktu, někde v nějakém břičku se propadneš. A je to tlak na to, že tě to vlastně nutí teda i dělat věci, kde by si směl rozumně říct, hele, toto už přechází na určitou úroveň, kdy už vlastně řeším něco, co bych řešit neměl. Jo? Je samozřejmě možnost ty issues všechny jako pozavírat, úplně na to kašlat, ale to vlastně taky nechceš. Tam je spousta zajímavých myšlenek, který si chceš nechat otevřený s tím, že třeba jednou za 3 roky se k tomu vrátíš a tak dále. Jo. Takže tady tyhle ty metriky taky tlačí toho vývojáře do pozic, do kterých úplně být nechce. Já bych do toho chtěl vstoupit, že nedávno jsem narazil na styl managementu issues, který dělá Lodash, a ty dělají to, že vlastně mají zero, mají úplně nulu otevřených issues, a k feature requestům se chovají tak, že jim dají nějaký label needs votes, něco takového, jako že potřebují prostě hlasy, zavřou je, dají jim ten label a vlastně na každý feature request takhle odpovídají s odkazem na GitHub, že vlastně se řadí ty issues podle toho počtu hlasů a pak se teda zabývají těma feature requestama, které jsou nejvější. Jo. Jo. Jo, což je něco, co mi dává smysl, jo, protože já se taky chovám k feature requestům a k bug reportům jako jenom k jednomu z mnoha možných vstupů. Jo, já mám jako vymyšlenou nějakou roadmapu, tuším prostě, kudy by se chtěl jako, kudy bych ten nástroj bych chtěl jako vyvíjet, jo, a na bug reportách a feature questách dělám jenom v případě, že se shodujou s tou mojí roadmapou, že jo. Samozřejmě ta roadmapa se může stočit směrem, když si hodně lidí řekne o tu samou věc, tak asi na tom jako něco já udělám to, že jo. Ale jako jinak samozřejmě jinak se to musí jako maximálně jako protnout, abych nějaký feature quest udělal. Samozřejmě jako může to prostě působit na jednu stranu arrogantně, ale to je jako jediný způsob, jak se jako spravovat populární open source projekt, jo. Prostě mít, jet si jako svou vizi a mít tohle jako jenom jeden z možných vstupů. Když mi prostě anonym napíše jako nějaký feature request, tak já to vezmu v potaz, ale nemá to takovou váhu, jako když ten feature request napíše nějaký odborník nebo člověk, jako koho znám a tak, no. Kuba a Felix se hlásí o slovo. Kuba má slovo, byl první. Já jsem jenom tady k tomuhle chtěl dodat, že mi přijde, že vy to zase vidíte jakoby z toho pohledu toho člověka, na který ty pull requesty jdou, nebo na ty issues, na který ty issues jdou. Ale jako já bych jako chtěl nabídnout jako pohled z druhé strany, protože já když najdu nějaký bug v nějaký knihovně, tak mám 2 možnosti. Buď to si to můžu nějak ohekovat u sebe, opravit, udělat nějaký fork a nějak se s tím vypořádat, že tam je ten bug, což většinou jde. A nebo si dám tu práci, že se snažím co nejvíc specifikovat, kde ta chyba nastává a proč nastává. A tomu člověku to pošlu, takže já to jako neberu tak, že po někom něco chci. Já mu naopak něco dávám, že jo? Já mu dávám nějaký jakoby návod na to, jak tu svoji věc vylepšit. A jakoby mě to stojí mnohem víc úsilí, než kdybych se na to vykašlal a řekl si, chci si to dělat jak chce, je to jeho věc. A já se tím nebudu zabývat, protože já jsem schopnej si to vyřešit u sebe sám v pohodě. Tak by mě zajímalo, jestli jako tohle to nevnímáte, nebo jako jaký je pohled na to váš.
Jestli můžu, tak já dělám to samý, já prostě hlásím bug reporty jako na věcech, na kterých mi záleží, protože já sám používám, jo, ale zároveň jako nečekám, že to někdo opraví, a za druhý, já taky ne. Neček, jako jsem v pohodě s tím, když mi to někdo jako klouzne, že jo, tak pak vím, že prostě musím tu věc nějak obejít, nebo musím si to prostě vyřešit vlastním forku a takhle, jo, tak to vnímám já. Dobře, teďka Felix. Jo, já trochu navážu, se mi to hodí. Jak jsme řešili, že ty issues a ta druhá strana tak, tak já už ani radši nezakládám issues, abych ty lidi neranil. A když už jsem jako hodně, hodně blízko, tak říkám, ale přece to nezaložím a udělám se radši jenom ten balíček. Takže vlastně to je cíl k tomu, proč v Contribute je tolik balíčků, protože jsem mě nechce zakládat. Takže v každé věci, které najdeš chybu, tak zakládáš balíček. Teď jsem bohužel objevil chybu v Chromu, ale pořád to. To je hodně nekonfliktní způsob, ty jo. Oni neměli dávat ty tlačítka, založit repozitář a nahlásit iždu vedle sebe. Tak, tak, tak. Ale člověče, já udělám, že ta chyba tam není někdy radši. Kubo, máš slovo. Hele, já mám takovou drobnost, jak tady David říkal o tom slovíčku request, jo, jako nějaký způsobem štve. Tak jsem rád, že v tom nejsem sám. Já to mám teda v trošku jako jiný situaci. Ale když dělám pull requesty, a to je jedno, ať už jsou open sourceový, nebo ať jsou v nějakých privátních repozitářích, tak jakmile mi přijde prostě request changes, tak mi to nějak vnitřně jako zabolí. Daleko víc, než když tam někdo napíše, já jsem úplně v pohodě s tím, že v tom jsou nějaké věci, které se dali udělat líp, které by se dali jako jsem nakloněný určitě různým jako nápadům, ale daleko milejší způsob mě, když se tam prostě dá comment, než tam prostě to request changes. To prostě je pro mě takový jako, máš to úplně celý na hovno, předělej to. Takže jako souhlasím s tebou, že to request je takový fakt jako neúplně pěkný slovíčko. To si toho musíš prostě pochválit sám, že jo? Jo, jo. OK, já přemýšlím, jestli se můžeme dostat ještě někam dál. Napadá vás nějaká další otázka, kam se vydat dál, nějaký směr? Chemix. Hele, mě by jenom zajímalo, kdybych měl účet po sobota na Patreonu, jestli byste tam hodili za každý zhlídnutý video, který jste jako kdykoliv na YouTube jako viděli třeba dolar. Jo, já to třeba dělám na jiných webech, teda na jiných projektech a přijde mi to dobrý. Přijde mi to mnohem lepší než měsíční platba. Mě to jakože, je to pro mě jednodušší tam dát to jakože za to video, že to je jako za tu práci. Je to pro mě takový jako jednodušší mentálně. Chemixy, nechci zkusit dát, použít ten Patreon jako paywall de facto, dát ty videa jenom tam, jako když se prostě lidi stanou jako tvým patronem, nebo aspoň třeba nějaký, jo, jakože by bylo opravdu zajímavý vidět, na kolik si to lidi cení a kolik lidí si to jako koupí, že no, prostě ti pošle jako měsíčně dolar. Mhm. Že jako prvně zveřejňovat na Patreonu třeba o měsíc později veřejně. Nebo přesně tak. Ještě víc, jasně. Jo, to mi dává smysl. Hele, my jsme tohle zkusili s Nete konferencí a moc mi to smysl nedává, jako. A proč? Statistiky mluví jasně. Aha. Ale to mně jako zase přijde prostě, že to je zase jako o nějakým tom mindsetu těch lidí, protože já třeba obecně, jako já nemám vůbec problém jako za věci, které používám, platit. A jako nemyslím tím jenom jako při vývoji. Já třeba služby, které běžně využívám, já se nedovedu představit, jako že už bych je nepoužíval, nebo že bych za ně neplatil, nebo že bych prostě přešel na nějaký jako freeware, nebo prostě, že bych někde něco pirátil a tak, takže jako to je asi prostě pak o osobním přístupu každého z nás, no. Mně přijde, že my autoři open source se musíme trošku dostat do stejného mindsetu, jako mají autoři free-to-play her, jo, kdy ty si jako sice zadarmo stáneš zadarmo jako ten software, používáš ho, hraješ, ale oni tě pak prostě donutějí zaplatit za nějakou frustraci, jo, nebo prostě za nějaký přístup, jako že to bude fungovat líp, nebo prostě dokážeš si prostě postavit domeček rychleji, nemusíš čekat den, tak tam prostě si koupíš nějaký diamanty, jo, za pár korun, jako. Tak já si myslím, že my jako autoři open source musíme přemýšlet podobně,
a přemýšlet, jako jak z těch, když to řeknu blbě, jak z těch lidí jako vytáhnu prachy, že jo. A samozřejmě to sám nepovede, pokud ten produkt jako není dobrý, že jo, takže tam jako tam jsou incentivy prostě na obou stranách, no. Mm-hmm. Chemix by k tomu chtěl něco říct? Pardon, drobnost, jo. Mě úplně napadlo, jakože jak říkal teďka to free, jakože bys si tam mohl vyzkoušet všechno, ale abys dokončil request, tak bys musel zaplatit. Chemix, no, skvělý. Ale to nechceš. Já úplně nevím, kdy jsem naposledy hrál něco free to play. Možná Fortnite jsem zkusil jako úplně dvakrát a to nechceš. Ale teďka si užívám moc hru jako úplně Zaklínače, za kterýho jsem dal nevím kolik více, jak třeba 1500 a jsem za to moc rád, protože to je to paráda. Ale když jsme tak u těch peněz, nechcete se někdo šernout společně na účet na Netflix? Já myslím, že to takhle veřejně nemůžem, to je myslím ilegální. Až vypneme stream. Jestli chceš, Davide, tak já tě zahrnu do své rodiny. No ale to musíte být pod jednou střechou, ale... Nevím, jestli to je jako stejný u Spotify. No, Spotify takhle dělá nějaký jako namátkový kontroly, myslím, na základě GPSky z telefonu nebo něco takového, nevím, jak to má Netflix, no. Používám ho, ale nevím, zatím mě účet nezabanovali. Mě taky ne. Dobře, pojďme to zkusit shrnout. Já bych z toho viděl jako takový dobrý výstup, takovou jako zprávu pro další lidi, kteří třeba ještě nic nepublikovali. Tak aby jednak věděli, do čeho strkají hlavu. A když už to teda udělají, tak co by měli v té chvíli mít v hlavě. A já bych to zazval normálně po pořadě, tak jak jsme mluvili. Tak Kubo, můžeš začít, jestli k tomu něco máš. Tak já nebudu tak drsný jako David, nepublikujte. Já si myslím, že je fajn přispívat do open sourceu a případně pokud nějaká knihovna dává smysl, tak ji publikovat veřejně, aby to nebylo na vlastním rybníčku. Ale je prostě potřeba počítat i s tou druhou stranou té mince. To znamená, že prostě pokud to přeroste, tak pak je prostě potřeba řešit ty věci okolo, o kterých jsme se tady dneska celkem dlouho bavili. To je za mě vše. Dobře, Ondro? No to se mě zeptal na začátku, já už mám v sobě tady dvě sklenice piva. To bude lepší, to bude takový kulatější. Takže nějaká rada jako pro budoucí maintainery, jo? Přesně tak. Mít nějakou strategii zatím, jako jak z toho open source budu těžit. Jo, jako nemusí to být monetizace, protože monetizace říká peníze, ale musí tam být nějaký ten profit. Musím, než nějaký balíček uvolním, tak prostě musím mít nějaký jako plán, ať už plán A nebo plán B, když se to prostě stane populární, tak mít tam nějaký zadní vrátka prostě pro to, jak z toho budu profitovat. No. Když jsem prostě firma, tak z toho můžu profitovat, takže ukazuju na venek, co dělám. Může se mi tomu díky snadněji jako schánět vývojáře, což jako s Levomat mám tam dobře zkušení, že to jako funguje. Jo, tak asi jde jako jméno tím kvalitním kódem. No, když jsem prostě vývojář jako sám, tak zase záleží, jako jaký mám cíl. Prostě buď to jenom se potřebuji zabavit po večerech, tak ten profit je, že opravdu jako mám po večerech prostě co dělat a baví mě to. Jo, nebo případně já mám cíl, že mě vývoj toho PHP stranu baví a můj cíl jako tým monetizace je ne jako vydělat peníze, ale jenom mít způsob, jak si obhájit to, že na tom dělám. Jo, že na tom prostě můžu dělat prostě i přes den jako svůj prostě hlavní full-time činnost. Takže to je, proč ty peníze, jako ty sponzory prostě na to scháním. No. Jo, takže mít nějakou strategii na to. Neuvolňovat open source, protože je to prostě snadný založit na GitHubu veřejný repozitář, ale mít tam prostě nějakou strategii zatím. No, to je asi celý ode mě. Tak hrak tady není, tak předávám slovo Davidovi. Ale já nemám co dodat k tomu, co řekl Ondra. To je úplně přesně tak to je. A je to vlastně strašně důležité jako uvědomit si, že open source je takový to, když si koupíš zdarma apku, nebo mělo by být takový, když si koupíš zdarma apku, a jsou tam ty nákupy v aplikacích. A pokud člověk nemá vymyšlené ty nákupy v aplikacích, tak by to neměl dělat. Takže jako zapomenout na takovou tu já nevím, jak to říct, prostě takovou tu šílenství, jak všichni řeší, že open source je ta správná cesta.
a říct si, ne, fakt ne, open source je cesta, která má smysl jenom ve velmi specifických případech. Dobře, Jirko, co ty k tomu máš? No, co dodat k tomu, co řekli předřečníci? Možná trošku se snažit vidět do budoucnosti, protože člověk je v jiné situaci, když je mu 20 a má spoustu času na spoustu věcí, a je pak v jiné situaci, když je mu 30 a tomu open source bude moct věnovat třeba daleko méně času nebo za úplně jinou cenu, tak trošku možná přemýšlet i nad tím, což si myslím, že řada z nás nedělala v momentě, kdy se do toho pustila a teď to nějak doháníme. A třeba pro jednotlivce bych tak jako zmínil Hacktoberfest, úplně skvělá iniciativa. Říjen bude zase za chvilku už, tak DigitalOcean spolu s GitHubem každý rok dělá takovou akci, že když pošlete do open source projektů, bylo myslím 5 pull requestů během října, tak vám pak pošlou tričko a nějaký slavový kody a samolepky, takže to je úplně skvělý způsob, jak se zapojit do open source vývoje, nějak přispět těm projektům, který používáte. A tečka. Dobře, děkuju. A předávám slovo Vítkovi. Já bych určitě řekl, ať se vývojáři nebojí publikovat, ať se nebojí open sourceovat, protože každá taková věc, do které se pustí, bude pro ně určitě znamenat i dobré zkušenosti. Nicméně měli by to určitě dělat tak, aby prostě z toho i oni sami nejlépe na svých projektech měli užitek. A asi bych dal na závěr dvě rady, kterýma se řídím obecně ve svém životě, nejenom při vývoji. Nikdy nečekejte, že za to, co děláte, vás někdo pochválí a nikdy nečekejte, že vám to někdo nějak oplatí zpátky. Kubo? Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem jako v pozici, kdybych někomu měl dávat rady o open source, ale zatím, co jako se v tom pohybu, tak jako nemám s tím žádný negativní zkušenosti a myslím si, že pokud se někdo chce zapojit, tak může se zapojit i tak, že bude dělat teda pull requesty, podle teda Davida by měly být úctivý, a snažit se jakoby třeba zlepšit jako cizí práci jenom tady to, tímhletím. Takže to je asi všechno za mě. Felixi? No, já myslím, že jste to tady všechno jako říkali. Já jen přemýšlím, je třeba by pomohlo, když teďka jako bys to vidím a to, tak tenkrát by mě pomohlo, kdyby jako jsem se mohl někoho zeptat, jo? Protože založit si účet na GitHubu je jedna věc, ale řekněme, udělat tam všechny ty věci, které jako vidíme ve všech repozitářích a tak, je jako druhá věc. Takže nevím, určitě jako se nebojíte na cokoliv zeptat. Ta doba, kdy, jak říkal David, no, kdy se jako za otázky trestalo a vypadalo to, že jste jako hloupý nebo tak, tak zase myslím, že to dávno pryč. A naopak teďka si myslím, že kdo se ptá, tak ten toho prostě víc ví, víc dozví, takže nebojte se na cokoliv zeptat a pokud byste nevěděli, kde začít, tak napište, hele, tech issues v nete a kontributa také jako je vrtě, takže nutně nemusíte tvořit něco jako vlastního úplně, pokud nemáte jako myšlenku, jako třeba má Ondra Mertes a tak, takže klidně napište a nějak se domluvíme. A dokonce ani nemusíte vyrábět vlastní balíček kvůli tomu, abyste posílali issue, protože issues je dost. Přesně tak. Nevyrábujte hlavně nové balíčky. Chemixy? Na to vytváření nových balíčků je tady Felix, na to ostatní, já nevím, jak je to v té reklamě. A hele, já vlastně ani nevím. A já tam vnímám spoustu takových věcí. Vyzkoušejte si to nejdřív třeba tím, že zkusíte jako podpořit nějakou věc, kterou používáte. No.
Že vlastně jako než začnete jako jenom tak komitovat do nějakého svého gitového repozitáře, tak zkuste na, já nevím, třeba měsíc, dva aktivně podpořit něco, co používáte, co vás baví, co je open sourceový. Kontaktujte toho člověka, který zatím jako stojí, a zeptejte se, co vlastně on potřebuje, co on řeší jako za věci, a zkuste mu vlastně s tímhletím pomoct, protože je možný, že brzo nebo později to sami budete řešit vy, a vy si vlastně takhle můžete dopředu jako zkusit to z obou dvou stran. Já třeba teďka řeším věc typu komunikace s vývojářema, a kteří vlastně někde pracují v nějaké firmě, aby někomu nad sebou řekli, hele, podpořit Nete Framework, podpořit Contribute balíčky, podpořit tamhle Naju, dává smysl, protože to používáme ve firmě, ušetří nám to hromadu peněz. A jenom třeba tohle z toho, že vlastně jako každý z nás, kdo někde takhle pracuje, může přijít za tím svým šéfem, CTO, nadřízeným, něco a zkusit tam něco takovýhle prosadit a třeba jenom tam poslat měsíčně jako 5 kilo, mi dává smysl, ale zároveň i uvidí, že to občas není tak jednoduché, jak se na první pohled může zdát. No. Já ještě k tomu řeknu, jak jsem vlastně, já jsem se dostal k open sourceu nějak 2000, ani nevím kolik, 8, 6, něco takového, ještě na Gimplu. A pro mě to byla jako cesta, která mě vlastně, já jsem do toho šel kvůli tomu, že jsem se chtěl naučit jako dělat ty věci. A toto myslím, že jako dost jako splnil. Že tehdy, když jsem potom něco publikoval, tak jsem potom o tom mohl jako mluvit. Dostal jsem se tím pádem mezi lidi a vlastně do té komunity. A to je jako velmi jako pozitivní věc. Naštěstí se stalo, že to nikdo moc nepoužívá. Takže nemám jako žádný problém. Jo. Ale jakože je fakt potřeba mít ten účel. Já jsem teda tehdy ten účel měl, že jsem se fakt chtěl jako naučit ty věci a fakt říkám, naštěstí to nikdo nepoužívá, takže jsem v pohodě. Já bych asi jenom na závěr řekl, že ať už to každý vidíme jakkoliv, ten open source, tak je skvělý, že vlastně díky tomu jsme se tady takhle sešli a můžeme se o tom povídat a že díky tomu vznikají prostě skvělé věci, takže já vám všem děkuju. Myslím to vážně. Díky. A doufám, že zamakáš na ty dokumentaci, protože bych si to rád jako přečetl a minimálně budu muset. Počítám se 4 přednáškama. Jo, ale počítám do konce roku se 4 přednáškama. Je to září, říjen, listopad, prosinec a budu moc rád, pokud byste se jako Wavevision stali partnery Netecampu a dorazíte minimálně oba dva, uděláte nám tam jako dopolední workshop a ještě by se to mohli jako... Počkej, já se to nestíhám zapisovat. Pošli, určitě. Hele, jako myslel jsem to vážně, prostě myslím si, že je super, že díky tomu open sourceu vůbec nějaký projekty vznikají a jeden z nich je i tenhle ten stream. Jo, já doufám, že příští diskuze bude o tom, jak si založit OSVČ a ta další o tom, jak se stát plátce DPH. Tak jo, děkuji vám moc za váš čas. Je to skvělý, že jsme se tady potkali. A já zdravím i vás všechny, co tady s náma doteďka vydrželi. Je vás neuvěřitelných 45 lidí. Další statistika, co tady máme, je, máme 587 přehrání. Průměrná doba sledování 32 minut. Tak jo, děkuji vám moc, budu se s váma těšit příště a já jdu vypnout ten stream.